Ahojte všichni, moc vás zdravím ze Střízka Lonča času Timmy. Opět jsme osiřeli a pracujeme, ale bohužel nám tady moc děti chybíte. Takže vám se ozývám aspoň touto cestou. Doufám, že jste prožili krásné Vánoce. I když nebyl sníh, to nás všechny určitě moc mrzelo. Ale já věřím, že jste zažili spoustu různých příchod a zážitků. No a vy, kteří byste se chtěli podělit s tím, co se vám stalo zajímavého a potěším třeba i ostatní, tak bude možná, když napíšete a potěšíte nás vaši nějakou příhodou o Vánocích, která se vám stala. No a nebo jestli ještě máte doma stromečky, kdo jste nestěli vyfotit, tak vyfoťte váš vánoční stromeček a také se těším na vaše fotky, protože co jsme si mohli všimnout, každý vánoční stromeček opravdu je originál a určitě se také máte čím pochlubit. Takže ještě pořád trošku nám doznívají ty krásné vánoční svátky, takže si na ně ještě trošičku zaspomíneme, prodlužme si je v našich myslích a zkuste o něco hezkého napsat, popřípadně poslat fotku. Mějte se moc hezky a věřte nám, že nám moc chybíte a těšíme se na vás. Ahoj!